Ahoj sokolíci, já jsem Kačka. To je moje maminka Kačka. Přesně tak, aby jsme si pro vás připravili další aktivitu, další úkol. A co to tady ta Magdalenka má? Míčky, autíčka. Protože další úkol bude posílání těchto předmětů na nakloněné rovině. Pro tu činnost si připravíte pomůcky, zmiňované míčky, lego, kuličky, autíčka, to je jedna věc. Dále k tomu budete potřebovat mističku, kterou budou držet děti. Potom důležitou součástí tady toho úkolu je právě nakloněná rovina, po které budeme pouštět ty naše předměty. A ten třeba u nás využijeme konferenční stole, který máme podložený židličkama. Pokud nemáte stejně vysoké židličky, nebojte, šáhněte do knihovny a vytáhněte knížky. Tak jdeme cvičit. My jsme se připravili a jedeme, chytáme, jedeme. Dej to trošičku níž, když to tak. Práda. Výborně, bravo, chytáme dál. Výborně, pozor, ten pojede kostrbatě. Honem, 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 jede. A utekl, nevadí. Už v úvodním videu jsme si říkali, že je potřeba, aby předškolní děti získávaly co nejvíc věmů z toho okolí, z co nejvíc podnětů. A každá ta hračka má jinou vlastnost, takže každá hračka pojede jinak rychle, jinak bude zatáčet, bude různě kostrbatá a toho můžeme při tady té činnosti využít. Zároveň ta nakloněná rovina, s tou si můžeme trošku pohrávat. Když to dětem ze začátku nejde, dejte jim ten stůl klidně níž a když naopak se v tom budou zlepšovat, tak jim to pomaličku zvedejte. Na to jsou dobrý právě ty knížky. Pokud vás tady to video bavilo a chcete vidět další, připravili jsme si s projektem Se Sokolem do života další aktivity, další možnosti. Proto nás sledujte na Facebooku, YouTube, Instagramu pod Českou psí sokolskou.